Dobrá, pane Whitwicky, teď vy. Omlouvám se, mám toho víc. Sledu. Takže... V dnešním... Kdo to byl? No tak, odpovědnost. Jo. V dnešním referátu z rodinné historie chci mluvit o svým pra-pra-pradědečkovi, což byl slavný pán kapitán Archibald Whitwicky. Byl to slavný objevitel, byl jedním z prvních, kdo objevil polární kruh, což byla bomba. V roce 1897 přistál se svými námořníky na arktickém šelfu. Tak pohyb, chlapi! Rychle! Čekejte! Tak pohyb! Dělejte, chlapi, pohyb! Zaberte! Bez obětí není vítězství! My se do cíle dostaneme! Takhle to bylo, jasný? Teď vám ukážu pár přístrojů, co se v 19. století na moře používali. Tiše. Tohle je astroláp, 80 bobek. Jo, a na prodej je všechno. Třeba i tenhle sextant. Ten je za 50, čili za hubičku. Tohle je dobrý, to jsou dědovi brejle. Zatím nejsou oceněný, ale viděli super věci. Nechcete nám prodat i jeho játra? Pane Whitwicky, tohle není blší trh, jste ve škole. Myslím, že za tohle by na vás děda moc pyšný nebyl. Já vím, promiňte. Tohle všechno jde na můj autofond. Řekněte vašim, že je to na eBay, beru PayPal i hotovost. Kompas je bez dárek třeba na svátek Krištofa Kolumba. Jseme. Promiňte. Bohužel můj prapra-praděda byl sice genius, ale nakonec oslepnul, no a skončil v blázinci, kde kreslil tyhle zvláštní symboly a mumlal o ledovým obrovi, co ho prej objevil. Dobrá, zítra si dáme písemku a možná ne. Spěte ve strachu. Máš zájem? 50, 40, 30. Jseme. Jo, pardon. Tak jo. Ušlo to, ne? Řekl bych slušná 2 mínus. 2 mínus? Prodával jste mi v hodině hrampádí po dědovi, ale lidi takže... to bavilo. Hele, mrkněte z okna. Vidíte mýho tátu? Je. V tom zeleném autě. Řeknu vám o svým snu. Klukovským. A slibu jednoho dospěláka. Podíval se na mě a řekl, synu, koupím ti auto, ale musíš mít $2000 a 3 jedničky. Já mám 2000 a 2 jedničky, víte? To je můj sen. A 2 mínus? Pff, je po snu. Kaput. Pane, zeptejte se. Co by udělal Ježíš? Jo. No? 1 mínus. Počkat, ukáž. Jednička. Mám to. Máš to. Mám pro tebe malý překvapení. A jaký? No, jen malý. Ne. Tati! To si děláš srandu. Vidíš? Jo, dělám. Žádný Porsche nebude. Tobě to přijde vtipný? Jo, to mi přijde. To snad ne. Ty jsi fakt myslel, že ti koupím Porsche? Jako první auto? Za to s tebou do večera nepromluvím. Ale no tak. Byl to jen vtipný. Ale nebyl vtipný. Manny! Co? Ať se to tvůj bratránek svlíkne, nebo zase dostane úžeh. A děsí bělochy! Je mi vedro, to líšidlo mě štípe! Tady? Hele, řekl poloviční auto, ne poloviční vrak, táto. Já byl tenkrát rád za 4 kola a motor. Něco ti vysvětlím, jo? Viděl jsi 40 let panic? Jo, tak dobrý. To je tohle auto. Tohle je 50 let panic. Tak jo. Mám skončit takhle? Ha? Bez obětí není, jo, není vítězství. Já vím, starý rodinný moto. Správně. Pánové. Bobby Bolivie jako ta země jenom bez průjmu. Bezva. Co to no, bude? Tady můj syn by rád koupil první auto. A přišel jsi za mnou? Musel jsem. Tím pádem jsme jak rodina. Strejda Bobby B, synu. Strejda Bobby B. Jsem. Sam, něco ti povím. Seme, tvoje první porce svobody tě čeká pod jednou z těhle kapot. Něco ti řeknu, řidič si nevybírá auto. Auto si vybírá řidiče. To je to tajemný pouto mezi člověkem a strojem. Já jsem hodně věcí, ale lhář teda ne. Zvlášť ne před vlastní máti. To je moje máma. Hej, mami! Jo, nebuď taková, mít kámen, rozbiju ti hlavu, mrcho, je hluchá, víš? Mám tu všechny typy aut, co si jenom člověk může přát. Tohle není zlý. A má závodnický pruhy. Jo, má pruhy. Co to kruci je? Tohle auto tu vidím prvně. Manny! Co? Co to je?
to auto, koukni na něj. Nevím, šéfe, v životě jsem ho neviděl, loko. Přestaň na mě hrát komedii, Manny, a zjistí to. Já nemám páru, kdo ho sem dovezl. A nebude vůbec v papírech. Kolik? No, ne. Vzhledem k tomu, že je to skoro už zlatá klasika, nemá stylový kola, lak na zakázku. Jo, ale je vybledlej. Ale je na zakázku. Chtěli ho vybledlej? Tomu ty ještě nemůžeš rozumět. 5 000. Dám tak 4. Sorry. Hele, pojď vylez z toho auta. Ne, auto si přece vybírá řidiče. Jo, občas si vybere kluka, co má tátu škrta. Za 4 litry tu mám toho lefešáka. Co ta fiesta se závodnickýma pruhama? Ne, žádnou fiestu s pruhama já nechci. A tohle je naprostá klasika. Jednou jsem takhle prodal. Ježíš. Žádný strach, dobrý. Jste živej? Tohle to vám vyklepu 1, 2. Hej, Manny! Sažaň bratránka, vemte pár kladiv a pojďte mi to sem vyklepat. Tohle mám nejradši, jel jsem s ním až salabami. Pane bože. Za 4!